Dobrý den. Děkujeme, že jste si udělali čas a přijali naše pozvání na dnešní webovou prezentaci, která je zaměřena na nové vlastnosti a rozšíření, které přináší aktuální verze vývojového prostředí Rad Studio 12.2 Athens. Moje jméno je Petr Houf a pracuji jako konzultant ve společnosti Code Secure, která na českém a slovenském trhu zastupuje společnost Embarcadero a další dodavatele skupiny IDERA. Aktuální vydání má označení 12.2. Jedná se tedy o druhý update verze 12 Athens. Protože se jedná o aktualizaci, zůstává novému vydání stávající pořadové číslo 23. Z toho také vyplývá, že verzi 12.2 nelze souběžně instalovat se staršími vydáními 12.0 a 12.1. Z hlediska kompatibility s cílovými operačními systémy došlo ke změně pouze u platformy Linux kde přibyla podpora Red Hat Enterprise Linuxu 9. Protože nové verze Androidu a iOSu budou k dispozici koncem roku, bude na s tím spojené změny cílit plánovaný update číslo 3. Dobrou zprávou je, že externí komponenty kompatibilní s verzi 12 Athens by měly bez problému pracovat i s verzí 12.2. Nové vydání vždy přináší novinky, které lze rozdělit na ty, které se týkají Delphi, ty, které se týkají C++ Builderu, a na ty, které mají význam pro obě personality. Sem patří podpora umělé inteligence, podpora HTMX, prostřednictvím Web Stencils nebo vylepšení týkající se ID a RTL. U Delphi jsou určitě největší novinkou 64-bitové překladače a u C++ Builderu pak zahrnutí dalších funkcí Visual Assistu a také paralelní překlad. Pro C++ Builder byl 64-bitový překladač a další související nástroje k dispozici již od verze 12.0 jako preview a jeho plně funkční varianta pak od verze 12.1. Delphi si na 64-bitové verze nástrojů muselo počkat až na aktuální vydání. Nové překladače naleznete v adresáři bin64 instalace Delphi, respektive RAD Studia. Při použití překladače s externími nástroji, jako je například Final Builder nebo Microsoft Build, je možné nastavit, kterou variantu preferujete. Použití externích nástrojů umožňuje definovat komplexní postupy sestavení pomocí projektových souborů založených na XML. Díky tomu lze automatizovat proces od testování přes překlad až po finální instalaci a její nasazení. Pro překladače je zásadní předností 64-bitové architektury práce s pamětí. 64-bitové aplikace mohou přímo adresovat mnohem větší množství paměti, teoreticky až 18 exabajtů. Díky tomu mohou fungovat efektivněji, protože si mohou uložit více dat a snížit tak počet diskových operací. 64-bitové nástroje také zpravidla nabízí vyšší výkon. Procesory s 64-bitovou architekturou mají specializované instrukce, které mohou pracovat efektivněji s většími datovými typy. To umožňuje zrychlení určitých typů operací. Odpora 64-bitové architektury je rovněž důležitá pro budoucnost. A nejde jen o kompatibilitu s budoucím hardwarem a operačními systémy. C++ a Delphi Toolchain jsou postaveny na projektech Clang a LLVM, kde jsou hlavní pozornost a úsilí vývojářů zaměřeny na 64-bitovou architekturu. Architektura překladače také ovlivňuje maximální možnou velikost spustitelného souboru. Pro 32-bitové Windows jsou to typicky 2 GB bez ohledu na použitý překladač. Pokud ale překládáme pro 64-bitové Windows, můžeme vytvářet exe až o velikosti 8 TB. Další 64-bitové nástroje, které má Delphi ve výbavě, jsou debugry a LSP server. Ladící nástroje mohou v 64-bitovém provedení zpracovávat větší výpisy paměti a poskytovat podrobnější informace. To poskytuje širší možnosti diagnostiky problémů v rozsáhlých nebo složitých aplikacích. LSP Server, celým jménem Language Server Protocol Server, poskytuje jazykové funkce, jako je dokončování kódu, navigace v kódu nebo služby refaktoringu. Je spouštěn jako samostatný proces, nezávislé na vývojovém prostředí. Editory kódu a obecně vývojové prostředí jeho služby využívá jako klient. LSP Server také funguje jako prostředník mezi editorem a překladačem. I v případě LSP serveru znamená přechod na 64-bitovou architekturu vyšší výkon a možnost rozšiřovat vývojáři více funkcí bez dopadu na latenci. Abychom ale nemluvili jen o výhodách, je důležité zmínit i to, že 64-bitové nástroje z pravidla vyžadují pro svou práci více prostředků. Většina vývojářů ale pro svou práci používá počítače s nadstandardní konfigurací. Zásadní nevýhodou, která nás podobně jako řadu našich zákazníků nepotěšila, je dostupnost nových překladačů pouze pro edice Enterprise a Architect. Rad Studio 12.2 zavádí integrovanou podporu pro rozsáhlé jazykové modely. Jedná se o první krok v oblasti použití umělé inteligence v prostředí Rad Studia, které se Embarcadero plánuje v budoucnu intenzivně věnovat. Důležité je zmínit, že Embarcadero není dodavatelem jazykových modelů a pravděpodobně to ani nemá v plánu. Kvalita a úplnost odpovědí tak bude záviset především na volbě poskytovatele. Při používání je samozřejmě rozumné nezdílet kód, který obsahuje přístupové údaje, nebo know-how, které nechcete tak říkajíc dát v plén. Vývojové prostředí Rad Studio bylo od počátku navržené jako otevřené, Aktuálně se Embarcadero snaží všechna rozšíření, včetně Smart Code Insight, přidávat tak, aby k něm měli přístupy uživatelé a externí partneři. Nic tak není takzvaně na v kódu, ale je použito API Rad Studia neboli Tools API. Aktuálně můžete použít čtyři poskytovatele jazykových modelů, a to ChatGPT, Gemini, Cloud a Olamu. Požadavky můžete zadávat po otevření četovacího okna po kliknutí pravým tlačítkem myši na záložku v editoru kódu. Dále jsou zde předpřipravené úlohy, jako například najdi chybu, převeď do Delphi a další. Při těchto operacích je výsledek zapisován přímo zpět do editoru kódu. Abyste mohli kteroukoliv z uvedených služeb využívat, musíte ji nejdříve nakonfigurovat. Nastavení pro jednotlivé poskytovatele s výjimkou OLAMY, kterou jsem zatím netestoval, můžete vidět na připojených snímcích obrazovky. K nastavení se dostanete přes Project Options, IDE a Smart Code Insight. Aktivní mohou být současně pouze dva z poskytovatelů. Jeden pro editor a druhý pro četovací okno. Pojďme si Smart Code Insight vyzkoušet na nějakém velmi jednoduchém příkladu. Mějme aplikaci, která má na tlačítko otevřít určenou webovou stránku. Přejdeme do editoru kódu a klikneme pravým tlačítkem myši na záložku jednotky, s kterou chceme pracovat. Z nabídky vybereme volbu Smart Code Insight a následně AI Chat. Do spodní části okna zadáme požadavek a kliknutím na tlačítko jej odešleme po zpracování vypíše jazykový model, v tomto případě Gemini, svoji odpověď. Pokud odskrolujeme nahoru, vidíme, že Gemini zprávě uvádí, že je třeba do sekce Uses doplnit jednotku Shell API. Níže je pak uveden navržený kód, tedy volání metody Shell Execute. Aby nám okno chatu nepřekáželo, můžeme jej zadokovat. Rozložení a velikost oken bychom samozřejmě mohli upravit, ale teď se tím zabývat nebudeme. Já již jednotku Shell API v s uvedenou mám, takže tento bod můžeme přeskočit. Přidáme tedy novou proceduru, kterou nazveme například Show Page. Necháme prostředí vytvořit implementaci a vložíme navržený kód. Nebudeme se nyní zabývat načítáním zproměné a název webové stránky pro otevření doplníme přímo jako string. Nyní už jen doplníme volání procedury Show Page do události klik příslušného tlačítka. Aplikaci přeložíme a vyzkoušíme. Jak je vidět, vše se podařilo a Gemini se s tímto byť velmi jednoduchým úkolem popasovalo úspěšně. Dále můžeme vyzkoušet některý z předdefinovaných dotazů. Zvolíme jinou jednotku a vybereme část kódu. Tentokrát Gemini požádáme o vysvětlení vybraného kódu. Kód převádí řetězcovou hodnotu na enumerovaný datový typ. Gemini to vysvětluje poněkud obšírně, ale správně. Svou odpověď zapisuje přímo do editoru jako komentář ke kódu. Pokud se spokojíme s angličtinou, stačí jen vybrat, co ponecháme pro účely dokumentování a zbytek odstranit. V opačném případě musíme text navíc přeložit a časová úspora již tak zásadní nebude. Zajímavé mohou být také volby převodu kódu z C++ do Pascalu a naopak. To se může hodit, pokud nenajdete řešení v preferovaném programovacím jazyce. Jen doplním, že pro testování jsem používal bezplatnou verzi Gemini. Pojďme se ještě podívat na jednotlivé parametry, které ovlivňují chování Smart Code Insight. Nejdůležitější je volba poskytovatele a modelu. Modely se liší schopnostmi, ale také cenou. Většina modelů umožňuje i bezplatné použití, ale s tak malým počtem kreditů, že nestačí ani na jeden dotaz. Z hlediska přesnosti je důležitý parametr Temperature. Ten ovlivňuje kreativitu odpovědi. Jednoduše řešeno, vyšší hodnoty umožňují modelu více hádat a fabulovat. Dalším důležitým parametrem je počet tokenů. Protože se počítá nejen každé slovo, přesněji řečeno slovní základ a případné předpony, i interpunkční znamenka, je vhodné nastavit přiměřeně vysoké číslo. Pro Rad Studio je doporučená hodnota 1024. Příliš vysoké hodnoty ale rovněž znamenají zahrnutí většího počtu variant a mají pravděpodobně vliv i na čerpání kreditu. Pro jazykový model Gemini je možné specificky nastavit limit použitých tokenů během zpracování a také toleranci pravděpodobnosti při hodnocení relevantních zdrojů. Níže jsem uvedl odkazy na stránky jednotlivých modelů a obrátit se samozřejmě můžete i na umělou inteligenci. Pro úplnost je třeba uvést, že možnost komunikace s umělou inteligencí můžete zpřístupnit i vašim zákazníkům. V GetIt Package Manageru jsou k dispozici jednoduché komponenty, které nabízí integraci umělé inteligence i do vyvíjených aplikací. Nastavení je velmi podobné jako v případě prostředí. Pokud si tedy necháte vygenerovat API Klíč pro vývojové prostředí, můžete vyzkoušet i tuto variantu. K integraci je zde i generativní model od OpenEye, který umí na základě textových požadavků vytvářet grafiku. Pravděpodobně nás ale čekají ještě velké změny. V polovině září totiž představila OpenEye nový model, který už umí na svou odpovědí přemýšlet a jeho odpovědi jsou tak nejen velmi přesné, ale také důkladně zdůvodněné. Pokud vás to zajímá, můžete se podívat na níže uvedený odkaz. Pořízení placeného modelu tak možná nebude špatná investice. A ještě si dovolím doplnit jednu zajímavost. Již v roce 2022 se na umělou inteligenci spotřebovalo zhruba 460 terawatt hodin, přičemž Česká republika má roční spotřebu něco málo přes 57 terawatt hodin. Embarcadero přináší v aktuální verzi 12.2 implementaci technologie HTMX, HTMX je JavaScriptová knihovna, která umožňuje vytvářet dynamické webové aplikace přímo v jazyce HTML. Použít ji lze například pro aktualizaci obsahu, kde lze měnit obsah elementů bez opětovného načtení celé stránky. Embarcadero zakomponovalo použití této technologie tak, aby bylo možné ji využívat přímo v prostředí rad studia pomocí šablon. Ty mohou být buď sestaveny přímo v kódu, nebo se lze odkazovat na předem připravené soubory HTML. Lze tak používat kaskádové styly, webové frameworky nebo cokoliv dalšího. Rad Studio zavádí novou sadu skriptovacích příkazů, které jsou překladačem identifikovány přímo v textu. To umožňuje jejich použití v rámci HTML souborů. Znak zavináče se používá k označení proměných a příkazů. Příkazy lze použít pro načítání parametrů z HTTP, vložení cyklů, vkládání souborů nebo vynucení autentizace uživatele a následné řízení oprávnění. Druhým důležitým prvkem jsou složené závorky. Ty označují blok, který je možné do stránky vložit nebo jim nahradit existující část dokumentu. Před blokem musí vždy být použit příkaz, uvozený již zmiňovaným zavináčem, jinak bude blok ignorován. V případě, že potřebujete zavináč ve stránce zobrazit, stačí zapsat dva za sebou. První výskyt tak bude zpracováván jako escape požadavek, tedy příkaz pro výpis speciálních znaků bez toho, aby byly vyhodnoceny jako příkaz nebo direktiva. Skriptování s využitím web stencils Tedy webových šablon je podporováno jak v RAD serveru, tak v DataSnapu, přesněji řečeno v rámci WebBrokeru. V paletě komponent pro tento účel přibyly dvě nové komponenty, a to WebStencils Processor a WebStencils Engine. První z nich je zodpovědná za zpracování určené šablony nebo HTML souboru. Vezme určený soubor a vyhodnotí v něm vložené příkazy, tedy ty, které jsou uvozené znakem zavináče. Pro projekty se stovkami nebo tisíci stránek by bylo nepraktické mít pro každou z nich samostatný procesor. Komponenta Web Stencils Engine tak jednak umožňuje procesory dynamicky vytvářet, ale také například sdílet společná nastavení. Navíc obsahuje kolekci Pass Templates, která dovoluje mapovat jednotlivé URL adresy na požadované HTML soubory. Jak již bylo řečeno, web stencils lze použít pro tvorbu moderních webových aplikací se střední intenzitou zátěže. Pro vývoj webového obchodu se stovkami současně připojených uživatelů je již třeba sáhnout po specializovaných technologiích. My si ukážeme úplné základy s využitím webbrookeru. Stejným způsobem lze ale začlenit web stencils do projektu i při použití datasnapu nebo rad serveru. Nejprve si vytvoříme skelet aplikace. Proto použijeme vestavěného průvodce. Z hlavní nabídky postupně vybereme soubor, nový, adr, web a web server application. Ponecháme Windows jako jediný cíl vývoje. Pro jednoduchost budeme projekt koncipovat jako desktopovou aplikaci s uživatelským rozhraním. Pro reálné nasazení na webový server bychom použili buď dynamicky linkovaný modul pro Apache, anebo i SAPy knihovnu. Pokud je cílem grafická aplikace, je možné si zvolit požadovanou knihovnu, tedy buď VCL, anebo FireMonkey. Průvodce nám nabídnul port, na kterém bude aplikace poslouchat. Port si můžeme, jak bývá zvykem, otestovat a v případě, že by nebyl k dispozici, zvolit jiný. Nyní si vytvořenou kostru aplikace uložíme do připraveného adresáře, kde mám připravenou jednotku s deklarací jednoduchého objektu té firma, nazvanou Uobjects. Tu budu později potřebovat. Projekt nyní přeložíme a spustíme, abychom měli jistotu, že základ aplikace je funkční a můžeme jej dále upravovat. Server byl spuštěn a tak si můžeme otevřít prohlížeč s úvodní webovou stránkou. To se podařilo a webbroker vypsal do stránky informaci o tom, že jsme právě otevřeli jim připravenou stránku Web Server Application. Vrátíme se zpět do prostředí, ukončíme aplikaci a můžeme pokračovat. Nejprve vyhledáme část kódu, která je za vytvoření úvodní stránky zodpovědná. Ten se nachází ve webovém modulu v proceduře ošetřující akci, která je pro modul nastavená jako defaultní. Abychom mohli využívat nové možnosti pro práci s HTML, přidáme do web modulu již zmiňované nové komponenty T-Web Processor a T-Web Engine. Komponenty spolu propojíme tak, že pro komponentu Web Stencils Processor nastavíme vlastnost Engine na hodnotu Web Stencils Engine. Vrátíme se zpět do kódu a implementaci procedury nahradíme před připraveným kódem, který využívá syntaxi web stencils. V prostředí hlásí několik chyb, které souvisí s tím, že objekt, na který se v kódu odvolávám, není deklarovaný. Do projektu proto přidáme jednotku u Objects. Dále jej samozřejmě musíme také přidat do sekce Uses našeho webového modulu. Nyní je již kód v pořádku a můžeme se podívat, co vlastně dělá. V proceduře vytvoříme instanci třídy firma a inicializujeme pole název. Objekt přidáme jako proměnou spravovanou komponentou Web Stencils Engine. Výsledný obsah bude content vytvořený Web Stencils procesorem. Až to provede, označíme požadavek jako zpracovaný. V reálné aplikaci by web Stencils procesor zpracovával určený HTML soubor. Pro názornost jej ale máme přímo zde v kódu. Jak je patrné, jedná se o zcela standardní HTML. Jediný rozdíl je v použití té definované proměnné data. Jak již bylo řečeno, podle znaku zavináč ji procesor identifikuje a nahradí hodnotou vlastnosti název z objektu firma. Projekt tedy znovu přeložíme, abychom si ověřili, že je vše nastaveno správně. Opět otevřeme úvodní, nyní však díky s dynamickou stránku. Jak vidíte, proměná data byla skutečně nahrazena názvem naší společnosti. Zavřeme webovou stránku i aplikaci a vrátíme se zpět do prostředí Delphi. Nyní vyzkoušíme nepatrně složitější úlohu, a to načítání dat přímo z databáze. Pro tento účel musíme do webového modulu přidat patřičné komponenty. Přejdeme do okna Data Explorer, kde mám definovaná připojení k různým databázovým strojům. Nám bude stačit databáze SQLite. Vyhledám si tedy příslušný datový zdroj SQLite, vybereme požadovanou databázi a následně také tabulku, se kterou chceme pracovat. Já si vyberu tabulku Produkty. Tabulku přetáhnu na formulář datového modulu, kde se vytvoří nejen komponenta FD Table, ale i nakonfigurovaná komponenta FD Connection. Nyní ještě změníme název tabulky na TB Produkt. Nyní se můžeme opět vrátit do editoru kódu k naší proceduře pro renderování úvodní HTML stránky. Opět pro zrychlení použiji předpřipravený kód, kterým nahradím stávající implementaci. Kód je velmi podobný, liší se jen v několika detailech. Za prvé jsem místo objektu firma použil TB produkt, tedy dataset. Ten musíme samozřejmě standardním způsobem aktivovat a otevřít pro použití. Změnou prošel i kód webové stránky. Z metod Engine Web Stencils jsem kromě proměné použil také cyklus for each a loop, díky kterým můžeme postupně procházet celý dataset. Dále pak složené závorky, které web stencil z procesoru říkají, aby tento blok byl vždy nahrazen renderovaným textem. Můžete si také všimnout, že jsem místo zřetězování jednotlivých stringů v tomto případě použil symbol pro vícehrádkový text. Naposledy aplikaci přeložíme a spustíme. Když si nyní otevřeme úvodní webovou stránku, je již naplněna daty z tabulky uložené v databázi SQLite. Původně byl pro tuto vlastnost vybrán název Zen Mode. Nakonec se ale Embarcadero, aby nepopudilo vývojáře z buddhistů, rozhodlo pojmenování změnit na Focus Mode. Stejně jako mohou při psaní souvislého textu rušit automatické opravy a formátování a všechny ovládací prvky textového editoru, mohou podobné záležitosti obtěžovat i vývojáře. Zatímco pro text si zvolíte místo Wordu například Notepad, u Delphi nově stačí zapnout Focus Mode. Pokud si otevřeme projekt v RAD Studio a budeme chtít změnit nastavení pro Focus Mode, musíme přejít do hlavní nabídky a následně do menu Tools, Options, Editor a Focus Mode. Jak vidíte, je zde možné použití Focus vypnout a nebo zapnout. Další volba určuje, zda nastavení provedená přechodem do módu soustředění mají být použita i při vytváření dalších instancí editoru. Nakonec je zde možné určit, které prvky mají být při aktivním fokus módu viditelné a které naopak skryté. Pro jejich skrytí stačí jednotlivé položky jednoduše odoznačit. Já použiji minimální nastavení a vše, co se dá, povypínám. Vrátíme se do editoru a pomocí klavesové zkratky Ctrl Alt Z aktivujeme Focus Mode. Stejným způsobem jej můžeme opět zrušit. Pokud bychom si zkratku nepamatovali, stačí kliknout pravým tlačítkem myši na záložku editoru a vybrat Focus Mode z vyskakovací nabídky. V předchozí verzi byla představena možnost zobrazení více oken editoru. To poskytuje možnost zobrazení kódu ve více jednotkách současně, současné zobrazení deklarace a implementace a další možnosti. Rozdělení editoru kódu prošlo ve verzi 12.2 řadou vylepšení a odstraněny byly také hlášené chyby. Jednou z viditelných změn je, že panely nástrojů ukotvené na straně nejsou změnami v rozdělení editoru nijak dotčeny a zachovávají si původní velikost. Rozdělení a přesun jednotlivých instancí editoru kódu je nově možné realizovat pomocí níže uvedených klávesových zkratek. Důležitá je rovněž koexistence s funkcí Focus Mode. Určit lze, za nastavení pro Focus Mode jsou platná pouze pro aktivní instanci editoru, nebo mají být klonována i pro další instance vytvářené rozdělením editoru. Abychom si ukázali rozdělení editoru, vrátíme se zpět do prostředí Rad Studia. Nejprve použijeme klávesovou zkratku Alt-Shift-T, která přidá novou instanci editoru nad stávající zobrazení. Stejně jako jakékoliv jiné rozložení oken, si i toto můžeme pojmenovat a uložit pro rychlé vyvolání z roletky Layouts. Nové rozložení si pojmenujeme například jako dva editory hor, protože se jedná o horizontální rozdělení. Já si již podobně uložil také vertikální rozdělení, a tak se do něj teď mohu jednoduše přepnout. Editory můžeme samozřejmě klonovat i dále. Pokud nyní opět stiskneme Alt Shift T, přidá se další okno editoru na již existující klon. Pomocí o něco krklomějších zkratek pak můžeme existující okna dle potřeby přesouvat. Do původního rozložení se vrátíme buď tak, že okna pozavíráme, nebo si vybereme některé z uložených nastavení. I tak ale musíme přebytečná okna ručně zavřít. Pokud chcete některé z uložených nastavení odebrat, je třeba jít do hlavní nabídky Rad Studia, vybrat View, Desktops a Delete. Z dialogu si následně vyberete nastavení, které chcete odebrat, a volbu potvrdíte. Relativně nenápadnou, ale velmi příjemnou novinkou je zobrazení značek v posuvníku. Tyto anotace se zobrazují jako vodorovné značky na posuvníku a lze pro ně využít celou jeho šířku. Tím se lze vyhnout jejich vzájemnému překrývání. Pro různé účely mají značky různou barvu. Jedná se o aktivní značky, takže se lze kliknutím na značku posuvníku okamžitě přesunout přímo na umístění, které anotace označuje. Možnost přejít na zdrojový řádek kliknutím najdete spolu s dalšími nastaveními v dialogu pod Tools, Options, Editor a Posuvníky. Značky v Posuvníku mohou být použity pro upozornění na výskyt chybových hlášení, výsledky vyhledávání, nastavené záložky v kódu a části kódu, které byly změněny. Opět se tedy přepneme do prostředí a přejdeme do nastavení pro využití značek v Posuvníku. Jak vidíte, barvy jednotlivých značek nemůžeme přímo ovlivnit, lze jen nastavit, zda se mají přizpůsobovat vybranému motivu prostředí. Použití značek můžeme také jednoduše celkově povolit anebo zakázat. Pokud jsou značky povoleny, můžeme ještě nastavit výskyty, kterých informací se v rámci scrollbaru mají zobrazovat. Poslední a z mého pohledu nejdůležitější zaškrtávátkou určuje, zda jsou značky tak říkajíc klikatelné. Necháme nastaveno, že ano, a vrátíme se do editoru kódu. Pokud nyní kliknu na tuto nepatrnou značku, přenese mě na záložku kódu, která je v daném umístění definována. Dále se můžeme rychle přesouvat na místa, kde byly prostředím nalezeny chyby v kódu k dispozici, tak máme zhuštěný náhled na kód, díky kterému lze rychle procházet a editovat i velmi rozsáhlé jednotky. V předchozích verzích C++ Builderu vývojáři často používali pro urychlení překladu externí nástroje, jako například Twin Compile. Nově při použití překladače BCC64X lze nastavit dva nové atributy. Lze používat dávkový překlad, kdy se požadavky překladači neposílají jednotlivě, ale v dávkách. Tato volba je standardně zapnuta. Toto nastavení naleznete v Project Options, Building, C++ Compiler. Dále lze určit maximální počet subprocesů, které může překladač paralelně spouštět. Ve výchozím nastavení jsou využita všechna jádra procesorů, včetně hyperthreadingu. Pokud byste chtěli toto nastavení změnit, naleznete jej v Project Options, Project Properties a General. Pokud neurčíte jinak, jsou použita všechna jádra procesoru. Kolik má váš počítač jader, fyzických a logických procesorů, si můžete ověřit ve správci úloh, kterým otevřete klávesovou zkratkou Ctrl Alt Escape v záložce Výkon. Díky těmto novinkám tak C++ Builder 12.2 přináší mnohem rychlejší sestavení a překlad, aniž byste museli měnit jakákoliv nastavení. Vol Tomato Systems je společnost, která se specializuje na vývoj a distribuci produktu Visual Assist, navrženého speciálně pro vývojáře pracující s jazyky C++ a C Sharp. Visual Assist je zásuvný modul, který rozšiřuje standardní služby editoru. Zvyšuje produktivitu vývojáře díky rychlejšímu zápisu kódu a redukuje počet chyb nabízí také snazší orientaci a navigaci již v existujícím kódu. Do C++ Builderu byl Visual Assist integrován již ve verzi 12.0. Hlavní oblasti, které Visual Assist pokrývá, je IntelliSense, Refactoring, navigace v kódu a diagnostika. Ve verzi 12.2 byly funkce Visual Assistu rozšířeny o tři nové metody refactoringu kódu, na které se nyní v rychlosti podíváme. Protože C++ není úplně mojí doménou, připravil jsem jen velmi triviální aplikaci, která převede string se standardním formátem datumu na JSON string. V prvním příkladu využijeme editbox a jeho vlastnost text. Protože s ním dále v kódu budeme chtít pracovat jako s proměnou, označíme si tuto část kódu, klikneme na ní pravým tlačítkem myši a přejdeme do nabídky Refaktor. Zde zvolíme funkci Introduce Variable. Upravíme předvyplněné hodnoty tak, že změníme datový typ na string a proměnou nazveme například vstup. Potvrdíme a Visual Assist pro nás definuje novou požadovanou inline proměnou. Jako další funkci použijeme Create from Usage. Máme definované tři stringové proměné den, měsíc a rok. Odstraníme string a získáme tak nedefinovanou proměnou. Opět vyvoláme nabídku Refaktor a tentokrát zvolíme volbu Create from Usage. Jak vidíte, máme nyní na výběr více možností. Můžeme vytvořit novou vlastnost, proměnou anebo parametr. Zvolím parametr a volbu potvrdím. Visual Assist nám ještě ukáže přehled, kde všude bude provádět změny a případně můžeme některé z nich odmítnout. Já potvrdím vše navržené a jak je vidět, nová metoda klik našeho tlačítka má nový parametr den. Poslední funkcí je funkce extract. Výpis datumu provádíme jako zřetězení proměných den měsíc a rok. Řekněme, že se jedná o nějaký komplexní výpočet, který bychom chtěli mít jako samostatnou funkci. Vybereme tedy příslušný blok kódu a opět přejdeme do nabídky Refaktor. V dialogu, který nám Visual Assist otevře, pojmenujeme novou metodu, zvolíme, kde má být vytvořena a opět vše potvrdíme. Visual Assist pro nás metodu nejen vytvořil, ale také zároveň původní umístění kódu nahradil voláním nově vytvořené metody. V nové verzi byla provedena oprava řady chyb a přibyla i některá nenápadná vylepšení. Jedním z nich je například možnost vnořeného volání pro zvýrazňování syntaxe. Jedná se o situace, kdy je do jednoho jazyka, v tomto případě object Pascalů, vložen blok kódu v jiném jazyce, třeba jako na obrázku Assembleru. Doposud nebylo možné pro takový blok použít odlišný zvýrazňováč a tak nebylo možné syntaxi kolorovat. Dalším drobným vylepšením je správné vyhodnocení oboru platnosti pro inline proměnné. V předchozích verzích, pokud byly v jednom příkazu, typicky if nebo case, definovány proměné stejného názvu, bylo to debugrem považováno za chybu, přestože každá z proměných byla v samostatném bloku. Nově je správně rozsah platnosti nastaven pouze na blok mezi begin a end. Ve vizualizérech C++ Builder Debugru bylo vylepšeno formátování řady datových typů. Nově byl také přidán nový vizualizér pro typ map, který slouží k ukládání dvojic klíč hodnota. Celou řadu uživatelů také trápilo chování frameů při práci s prostředím v různých rozlišeních. Tento problém související s High DPI by se již ve verzi 12.2 vyskytovat neměl. Společnost Embarcadero také rozšířila nabídku předinstalovaných písem o Intel One Mono. Písmo Intel One Mono bylo vyvinuto ve spolupráci se studiem Free Jones Type. Cílem bylo vytvořit písmo méně unavující oči, které by zároveň umožňovalo snažší orientaci v textu. Testování prý ukázalo, že při použití Intel One Mono obsahoval finální text v porovnání s jinými populárními písmy méně chyb. Písmo podporuje více než 200 jazyků a je k dispozici ve třech řezech. Během testování jsem jej používal a asi bych si na něj zvykl. Jen uživatelům C++ Builderů budou možná připadat trochu nestandardní složené závorky. Jako vždy, když vyjde nová verze, obrací se na nás celá řada zákazníků s dotazem, kde mohou stáhnout instalaci. Mnozí ještě pamatují původní EDN, ale nově se instalace stahují z portálu myembarkadero.com. Starší verze jsou pak ke stažení z přehledu umístěného na našich webových stránkách. U každé verze je zde také uvedeno i datum, kdy byla vydána, protože lze stahovat a instalovat pouze verze a aktualizace, které byly vydány před případným vypršením služby předplatného a aktualizací. A nakonec, jako obvykle dva české weby, kde naleznete mnoho zajímavých informací k vývoji Vrat Studiu a k externím komponentám. Jedná se samozřejmě o Delphi .cz, Radka Červinky a Torinet. A to je dnes z mé strany vše. Děkuji za vaši pozornost a čas, který jste dnešnímu webináři věnovali. Případné dotazy můžete zasílat přímo na mou e-mailovou adresu anebo na adresu společnosti info.zavináčko.secure.eu Přeji hezký zbytek dne a zase někdy nashledanou.